Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Třeštík. Tomáš Třeštík, původním povoláním a trvalým povoláním fotograf. Tak. Vystudovaný, že jo? Jo. Ale v současné době vlastně děláte tady pro tuto televizi nový pořad, nebo teď pořad, který teď začal, běží. Lovci zážitků, že jo? To je teď takový trend, že všichni chtějí zážitky a zážitku je nějak čím dál míň. To já nevím. Ale můžeme se podívat tady, my k tomu máme nějakou ukázku. No ne, ale tak co to je za tu zážitku? Tady to bude vidět trošku možná. Ale já, vlastně se to týká všech. Tohle je dobrý. To je dobrý zážitek, to je? Tohle je dobrý, no. Jo, tohle je dobrý, toto je to lítání na vodě v podstatě. Jak se tomu říká, tomuhle strojku? Tomu se říká flyboard, myslím. Flyboard. Jo, jako letající to. No a to dělá Prima Zoom a Prima Cool dohromady, že jo, jako takovej nový pořad. No a co vás na tom zajímalo? Taky chcete zážitky? No tak to se týká především České republiky. Ano, že to je po Česku, že jo? Po Česku a já vlastně Česko moc neznám. Mi došlo, takže když mi to nabídli, tak mi vlastně přišlo zajímavý si udělat taky hezký prázdniny a projet si vlastně Čechy. No. Projet si Čechy. Taky bychom měli říct asi, že vaše paní maminka je slavná dokumentaristka, paní Třeštíková. Neudělala o vás nějaký časozběrný dokument? Ne. Z toho, jak se vyvíjíte a tak? Ne, naštěstí ne. A teďko, proč říkáte naštěstí? Tak já nevím, jestli by to bylo úplně příjemný se dívat na všechny. No pro vás ne, ale pro nás by to mohl být zážitek. Kor, jestli jste se nevyvíjel nějak úplně regulérně, že jo? To by nás... Já myslím, že tak jako standardně s voklikam různým, jako každý asi. Jo, no ale my tady máme ukázku některých z vašich fotografií, to mě taky zajímalo. Tam je zajímavá, myslím, tahle, to jsou ty bezdomovci, že jo? Jo, to jsou... A to jste udělal takový cyklus, ale ten se mi zdá obzvlášť krásný a povedený. To jste na to přišel sám? Jo, no, to jsou taky letenský bezdomovci. To vzniklo tak, že já vlastně na letní bydlím a v parku jsem venčil psa a dceru a všiml jsem si, že tam prostě... Měl jsem to říct obráceně, no. Jezdil s kočárkem, se psem a s dcerou a všiml jsem si, že tam prostě je takový křoví, kam zalejzají a vylejzají nějaký lidi a překvapilo mi, že vlastně v centru Prahy je možný, že vlastně uprostřed křoví je takový ležení nebo bydlení, nebo já nevím, jak to popsat, kde už jako, ale zjistil jsem zpětně potom, že několik let tam prostě bydlí tahle parta. Teď tam zrovna teda nebydlej, teď to tam pokáceli okolo, takže oni zmizeli. A to byla parta? To byly různý, já jsem po nějaký době jsem za nima přišel. Tohle bylo vystavení potom teda na té stěně vlastně, ano, co já je na nábřeží, pod parkem. Což bylo vlastně nad tou stěnou v tom parku, oni možná nevíte, ale já jsem se narodil na Letný. Jo, výborně, no. A tak kde já jsem tam nějaký byl, době... Kde jste byl vy, když já byl na Letný? To je fakt, no. Letnický hipster. No, a čili byste to tam vypozoroval, že tam je taková skupina a s tou se to udělal, ale no. Vy jste je aranžoval v ateliéru, ne, potom? Jo, já jsem začal tím, že jsem je začal fotit normálně, klasický dokument, prostě nějak stylizovaně, abych je nějak poznal a jakoby teprve v průběhu toho mě napadlo udělat ty portréty a ty jsem teda potom dělal v takovým jako improvizovaném studiu kus od toho křoví. Jo, jste si udělal takový studio? Tam je taková reklamní agentura, která mi dovolila vlastně použít jejich místnosti. A vy jste dělal v reklamě několik let, ne? Ještě furt dělám, doufám. Ještě pořád děláte? No. Změnilo se to nějak? No, změnilo se jako všechno, no. Prostě ta krize samozřejmě se na tom podepsala, tý práce je míň, ale naštěstí furt je. Naštěstí pořád je. No ale vy v reklamci pracujete jako fotograf? Já nepracuji v reklamce, já jsem reklamní fotograf, tam to funguje trošku jinak, já jakoby vlastně jsem na volný noze. Na volný noze a oni si vám a řeknou. A oni si mě najímají. Prosím vás, já jedna z věcí, kterou hrozně nesnáším, je focení. Já vím. A jak to víte? Já vás fotil. Jo. Aká? To byla nějaká reklama. To byla nějaká, abyste mě fotil do tý, a já jsem o tom věděl, to bylo takový to aranžovaný focení? Jo. Ne, to je něco strašného. Já vím. To bylo vidět, že strpíte.
No a proč ty fotografové nevymyslejí něco, aby to nebylo tak debilní, jak to je vždycky? No to je nesnesitelné. A ještě dají ten papír za vás často. A my jsme se fotili v ateliéru jako. No, no, taky papíru. To musí být hodně dlouho, to už mě tam nedostanou. A ne, to je tak 10 let třeba. No 10 let, no to věřím, to já byl blbej takhle, chodil jsem se fotit. Ale teď už vím, jak na to řeknu, nejdu. Ne, ale to je tak debilní, a ještě pak vám řekne vždycky, usmívejte se, že? No. A na to já mám už odpověď, říkám, tak mě rozesmějte. Co jste řekl? To jsem vám řekl taky. Jste mi řekl. A co byste na to udělal? Já jsem vůbec odpadnul, já jsem... Vy jste mě nerozesmál? Ne. Já jsem vám taky řekl, no tak to zase není tak dlouho teda. No. Já vidím, že zase tak nápaditej nejsem, jak jsem si myslel. No. Ne, ale já nevím, proč to děláte vždycky takový oprost, jak to vyblejsknu od toho? A s váma to jsou pak hodiny tam? Ne, to bylo rychlý, já to vyblejsknu, šel jsem od toho. Tak to je. Ty foťáky taky, věříte na to, že ten foťák je rozdíl, jestli je za 500 tisíc nebo za 100? No, tomu sakra věřím. Jo. A jaký tam je rozdíl? No, 400 tisíc. Ale ještě jiný nějaký. No, jsou lepší ty foťáky, tak to máte jako ve obleku třeba za 10 a za 50 tisíc, jaký rozdíl, nebo v autě. No, to prostě je, no. Drahý foťáky jsou lepší, no, to tak je. Na čem to poznáte? Jak se to drží. Jak se to drží, no. Za to byste dal 400 tisíc rozdíl. Jak to cvaká, ten zvuk to. To radši si vymknu ruku za 100, ne? Ne, věřte mi, je to fakt velký rozdíl. A fotil jste modelky někdy? No, jo, ale není to úplně to, co by mě nejvíc na tom bavilo. To mě jedno, ale mě zajímá spíš, jak se to tam rozjíždí, jako, jaký je začátek. No, ten začátek, abych nevypadal jako pitomec, že jo, když bych náhodou začal fotit třeba, tak jak začít, abych vypadal trošku profi. Jako focení s modelkou, jak začít? Prosím? Jak začít na focení s modelkou, se ptáte, nebo? No, nemyslím, to focení mě tak nezajímá, jako, obecně, jak to chování spíš. Nemůžu říct, ahoj, madlo, schoď to ze sebe, uděláme fotky. Musíte ukázat fotky svoje nejdřív, co už máte na focení. No to bych nerad, to by mohla jako... To bych si mohl hodně ublížit. Musíte říkat bradu dolů. Bradu dolů. Bradu dolů, no, jo. To já furt říkám. Bradu funguje, dolů. No. A i když ji fotím ze zadu, tak bradu dolů. Trošku natočit, trošku, a takhle ukázal rukou, trošku natočit. Rukou to už je takhle, moc. No, no, ty gesta hrozně funguje. A nějaká taková, aby to zaznělo, jako aby to bylo takový trošku echťácký, znáte to jako, že si řekne, ne, tak on fakt asi fotí. Já nic takového neříkám, asi ne, dobrá, já se nevidím, tak nevím. Ale na nějaký to, výraz takový, jako... To je dobrý, tohle třeba, to můžete říct. No, ale to dělají taxikáři taky, to. Nevím, to byla... To je úplně jednoduchoučký teda. No. Řeknu ahoj, otoď se trošku dopředu. No, a bradu dolů. Bradu dolů, hlavně bradu dolů. A proč? To nejsou žádný fotky s manekýnama s bradama nahoru? Jsou, ale já je nedělám. A vy jste nějak fixovaný na bradu? To je jediný, co mě nějak napadlo teď jako říct, no, bradu. Brada dolů, to, ne, to už to je dělat tohle, ne? Na vás by to nefungovalo úplně. Někdy, ale... No, tak natáhnout krka. No, no. A míří zatáhnout krka bradu dolů, to je dost divný, ne? No. Vedle bych mohl být labuť a říct, promiň, já se jim. Ne, já myslel taky, abych působil profi, znáte to, no tak to. A to byste působil určitě. No určitě to právě není a máte jistý. A nějaký? Mám mobil, ne? To je machrovina, s tím udělat pěknou fotku. Zkusil jste to? Já rozmazaný všecko na ono. Furt ostřím prstem a on si ostří jinde, že? A zase máte dobrou výmluvu, že řeknete, já ho vyhodím, sejdeme se, až koupím jiný. No, jenom, že víte, kolik já koupím mobilu za 400 tisíc. To je fakt. My tady máme nějaký fotky, to by nám ještě mohli ukázat. Tady máme nějaký fotky. Tam někde jsem viděl. Jo, tohle je z toho vašeho balkonu, vy fotíte všechny. To není moje dítě, tohle. Ne, to není vaše dítě, ale všichni, co k vám přijde, tak je fotíte na balkoně, že? No. To znamená, kdokoliv vám přijde, tak vy ho vytáhnete na ten balkon? No téměř každý, když někdo vložně jako nechce, tak no tam... Tak máte po mamince takový časozběrný tendence. Jo, tohle mix takový asi jako časozběrná a sběratelství, co jo, mám se v sobě táta. A kolik máte těch fotek z toho balkonu? On se to blbě počítá, asi 1200. Tenhle byl u vás doma, odešel dobrovolně?
To je pán Stezka, který přinesl. Pán Stezka, aha, tohle? To je paní Poštěčka. Pane! Dejte nám to zpátky! To je slečna modelka. Takže jste je fotil? A na mě jste tady dělal za tloukače. No to tak jaký můžu říct, jak si takhle dá. A tohle je taková zrzavá slečna. Zrzavá slečna, díky. Že jsem se blbej ptal, no. Tohle je z nějakého filmu, jsou herečky, koukám, herci. To je pro nějaký divadlo, fotcení. To je pro divadlo, aha. Ten přišel opravit karmu. Karmu. Pardon, a jakou? Vaší nebo v koupelně? Koupelnou, samozřejmě. Koupelně. Tohle je taková srovnávací fotografie, ne? Jo, to je táta se mnou a to jsem já. Jo, no tak moc napaditý nejste. Je vidět, že ta rodina se drží svýho. Jo, to je moje první fotka tohle. Jako co jste vyfotil? Co jsem vyfotil. No, tak tam jsem já někde teďko. To byl levnej foťák. To byl levnej foťák, ne? A nic se s tím nedělal, no. Tohle je pěkný. Tohle je pěkný, co je to? A to je táta, který mě hlídá. Jo. Proto mám ohromný pochopení pro pana otce. Ne, já už taky nespadnu. Už taky, že jo? Já jak vidím malý dítě, tak na mě jde spaní rovnou. Dál. Ještě tam máme, my tam máme, já, tohle to mě bere, tohle ta sbírka. Jo, ne, já sbírám, a to je na té předchozí fotce, tam je v rohu taková televize, kterou jsme v té době měli. A tamhle to viděl. Tamhle ta. No, já jsem si nějak jako v dětství, jsem si to uložil do hlavy, pak se samozřejmě vyhodila a já jsem ji nějak po nějaký době začal sbírat. A to jsou teda ty nahoře, tak jsem vlastně, pak jsem nějak v průběhu doby zjistil, že se dělali různý barevné mutace toho a tak. A tak jsem sbíral, až... Ale to je docela náročný na prostor, na místo, ne? Trošku. No, já to mám plný sklep. Tohle jsou jaký ty jako hezký krý, na který se rád dívám. A to je zajímavý, že foťáky chcete ty drahý a tak dále a tady máte takový vztah k těmhle těm starým televizkám. No vidíte. A ke starým foťákům? Tak jich mám pár jako, ale není to úplně, že by mě to nějak jako rajcovalo. Teď si projdeme některé měrné jednotky. Pár. Jako kolik mám foťáků? Mu říkáte, že jich máte pár, to jsou dva. No, tak pět třeba. Pět, jo. Tut, ne. Co děláte s těma starčíma? Foťákama. Jsem s těma teď hodně dobrýma. Teď jsem jenom dal tátovi, teď právě měním tátovi? Jako... No, tak to je jasný, to je hezký a jiná, kdybyste to nechal tátovi. Tak jsem ho prodal. To jsem se chtěl zeptat. A kolik tak stojí? Teď jsem to zrovna řešil, původní cena byla 198 tisíc. 198. A to je, ono to hrozně spadne. No, hrozně, to jsem se bral. Se vůbec nedá se má. A tak za kolik je od vás potom? No? Za 25 byl. 25, jo. 23 maximálně. On už je pryč, bohužel. Prosím vás, vysvětlete mě, ta fotka z toho kanonu za 198 a pak fotka z toho posledního hyťáku nějakýho, fakt je to takový rozdíl? No je to lepší, je to rozdíl. No prostě ta technika jde nahoru a dál a je to kvalitnější. Tak prostě. No dobře, ale kvalitnější. Ještě lepší kresba, než byl tam ten Hvězda. Ještě lepší. Ještě výrazně lepší. Výrazně? Jako, kde se to na té fotce projeví, to výrazně? Mám v detailech. Máte víc vidět pory třeba. Pory jsou víc vidět. Zaplať pámu. Čili když chci pory, tak 500 litrů a budu mít díry jak sopky tam. To je to, co pak v tom Photoshopu zadělávají, ale... Musíme zase všechno vymazat. Tam to vymažou přece všechno. Ale je dobrý, když tam člověk má a může to vymazat, je blbý, když to tam jako není a... Já vždycky říkám, nechte to. Že to není hezký. A jak jste na to přišel, že to není hezký? No, já na to nepřišel, klienti na to přišli. Klienti nechtějí spocený lidi na fotkách.
Viděl jste hřebce v kuchli přednostně? Jsou všichni spocený. Jsou tady stejí hřebce. Ne, jsou všichni spocený. No. Jsou nervní, že jo. Zdraví hřebci jsou spocený. Jsou vyšedlí takový celý mrtvolný. A to se tady ty trendy, to já chci všechno zbořit tím svým focením, právě. Já vám ten foťák dám asi, možná. Když mi ho dáte, já vám nafotím takový spocence, že se to v životě nevidí. Tomáš Třiští! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shanou. Buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.